Takže čau lidi, já jsem Velmos a vítám vás u mého prvního videa z privátního Metin serveru Spacewar. Chtěl bych tak na začátek říct, že vám dám stránky do popisku videa, kdybyste si někdo chtěli zahrát, a pokud vám nepůjde hezky, napište určitě koment, nebo mi napište na Skype, který bude také v popisku videa. No, už nevím, co k tomu dál říct. Jo, že když napíšete, že vám to prostě nejde, tak já z toho natočím prostě návod, jak to spustit. Víte, že tady to mám stylové, že dvě holky za mnou, taková sexy šamanka, taková veliký výstřih. Jo, tak dobře. Takže se do toho pustíme. Takže start. Au. Takže vidíme nádhernou tapetu na načítání, loď, která pluje v úplňku. A možná ne v úplňku, ale to je jedno. V noci určitě, na tom se shodneme. Takže, co bych vám ještě řekl, takže než se to nahraje, tak řeknu, o čem bude tak toho video, řekneme si něco o serveru trochu. Vlastně toto bude spíš povídání o serveru, co je tu přidané, nějaké NPCčka tu jsou tu přidaná různé věci, tu jsou přidané, to tak rychle nějak shlídneme prostě, jo. A to bude asi všechno, co asi dneska stihneme. Takže, protože těch itemů nových je tady strašně hodně, asi bychom všechno nestihli. Takže když tak něco, co zapomenu, tak natočím v druhém díle, takže o nic 100% nepřijdete, a videa se budu snažit vydávat tak aspoň jednou za 14 dní za týden, takže to budou videa nebudu 100% vydávat pravidelně, protože nebudu mít čas, už se chodí do školy, že jo, nějakých pár měsíců, a s tím musím se učit a takové pičoviny, a nebudu to občas stíhat, takže když tak se za tohle omlouvám, a mně se to možná už načte, protože vidíte jenom černou obrazovku. Jestli vás tyhle keci nezajímají, tak si video posuňte, dobrý, takže už mé keci skončily, už se to nahrál, jsme na K1, takže je tady docela hodně lidí, takže co? Takže začneme tady u toho NPCčka, což je ve městě. Je to Spacewar obchodnice, u té seženete různé věci, jako jsou pergameny, já to vezmu taky jako rychle. Pergameny, tím se vylepšou věci, když vám křupne, tak nezmizí. Pergamen, tady to vám z brnění oddělá kámen. Mapa do Bosslandu, to vás portne do mapy Bossland. Láhev jedem, pozastaví vám BZK, takže se nebudete levelit. Požehnaný balíček, dávám to, balíček obsahuje 10 požehnaných věcí. Kámen duše, s tím se dělají schopnosti z Gčka na P. Plášť statečností, naláká na vás všechny moby v okolí. Fazolezen, srazí vám jakože nekladný titul. Pergamenexismu, můžete číst třeba 3x denně knížku nějakou, nebo si udělat nějaké jako schopnost. Resetování těla, resetuje vám to tenhle equi, tohle. Pak tady máme resetování schopností, to vám resetuje jednu schopnost, prostě jakoukoliv. Medaile draka, to není zase důležitý, to vůbec nic není. Kniha náčelníka, když jste takhle ve skupině, jako jsem já, a máte tu knihu náčelníka, tak prostě vám to přidává nějaký BZK bonus, což jsou XP bonus, jakože
že to jsou různé, jakože co vám přidává mořské mocí, můžete tancovat, jo, a takové. Kritický zásah máte o 20% víc šance na kritický zásah, pronikavý útok, dáte pronikavou ránu, což znamená, že způsobíte polovinu kritického útoku, kouzlo změny, změní vás z chlapa na ženskou, ze ženský na chlapa, uhranutá věc, přidá PvP bonusy, což jsou tyhle oranžové bonusy v tom brnku, požehnaná věc, odebere ty oranžové bonusy a přidá nové, pak tu je, jak se tomu nadává, aha, ono je to tady vlastně napsaný, tinktura říší, když jste třeba na červené jako já, tak si můžete přehodit třeba na žlutou vlajku říši, příručka kamenů, když máte takhle v brnění kameny, tak tyhle kameny jsou povedené a nepovedené kameny tady nikde nemám. Je to prostě nepovedený kámen, tohle přetáhnete na item, který má nepovedený kámen a on vám teda ten nepovedený kámen odstraní. Začarovat předmět, odebere tady ty zelené bonusy, ty tmavě zelené a přidá nové, tohle je úplně to samé a tohle nezesílit předmět, to přidá jeden bonus, maximálně jich můžete mít 5. Takže soustředěné čtení, máte větší šanci na to, že přečtete úspěšně knížku, propustka, to je z prvního pavoučího dungeonu se dostanete do druhého pavoučího dungeonu, kámen zapomnění, když jste level 250 a máte všechny schopnosti na P, ale chtěli byste jiný, tak si tohle koupíte a ono vám to jakože dá schopnosti a budete jiné schopnosti a budete jít na Pčku. Normálně, kdybyste si resetovali schopnost, tak to máte na Mku. To je sklenice, takže když otevřete chat, zmáčknete CTRL a máte tohle v inventáři a dáte tohle. Je to dobrý když k tomu napíšete prodám, že jo, takhle. Když k tomu napíšete a takové, takže tady ty vstupenky, to jsou vstupenky do Bosslandu a větrné boty, to je, že běháte rychlejc, takže k dalšímu NPCčku. Tady je blízko, tady je knihovnice. U knihovnice najdete tady ty knížky, že se naučíte rozumět jiné vlajce, jiné říši, Rachejtle, jo, když takhle zhruba ukážu, jo, takhle, Rachejtle prostě, pak teda tady jsou obchodník z doplňky, tady prodává prsteny, boty a takové pičoviny, tady to obchodník s výzbrojí prodává brnění, vidíte, že to tady je rozstříděný Valičník, Ninja, Sura, Šaman. Tady u toho týpka si můžete vylepšovat kameny, tady mám kámen, přesunu to na něj, dám OK a mám ho vylepšený. Tady mini, to je na quest, obchodník se zbraněmi, meče, dvouručky, luky, díky, výhře, zvony, jo, prostě se tady kupujou. Učitele snad znáte, u toho se učíte schopnosti, bankéř, to je snad jasný, ten je taky na quest 1, kovář, toho snad všichni znáte, obchodnice, jo, tady taky, tady prodává elixíry a kameny a tady ty, no prostě tady ty lahvičky prostě všelijaký. A pak tady je ještě pacholek, toho znáte snad všichni,
Ještě by tady někde měl být kouzelný portál, který vám ukážu. Ten je tady. Ano, přesně tak. Ten je tady. Tady z toho kouzelného portálu se můžete portnout do různých zemí, takže tady se dropujou expáky, teda expící prsteny, zeměobrů, tady se dělá úkol na sekerníky, údolí, rohaců z 95 na 120 se tady XP, město chaosu, tam se XP do nějaký 200, záhadné pláně, tam se doexpujete, pláně horníků, tam jsou různé rudy, tam žádné mobile nejsou, pustina, to nevím, co je vůbec, tam určitě nebudu chodit, vůbec, si kouknu až po videu, strážce bitev, to snad, správce bitev, to snad všichni víte, kdo právě bojuje, blablabla, nikdo nebojuje, jo. Prostě balkaříší a takové. A tohle by bylo asi všechno pro dnešní video a v příštím videu si prostě ukážeme prostě nějaké PvP duely a pak ještě jak si vylepšit věci prostě těma bonusama různýma a takový. Takže já se s váma loučím a doufám, že dáte like, odběr, koment. Doufám, že se mé videa vám budou líbit. Pokud ano, no tak jak už jsem říkal, dejte odběr, like a budu velice rád. A já se s váma teda loučím. Čau!